bude, ale... No ano, tam jde. Co to je? A či je to, Martinku? Dej mu hodit kryjou. No, No. tady, dívej, tady. Na, tady. Tak. Tady, dívej, tak. Tady. Dej tomu to nahoru. A děláš s tím, jo. Je to tvoje? Jo? Počkej. Počkej. Na, Marťo. Tady, toto. Tady, dívej, tady. Na? Jsme se společně učili. Teď si se mnou hrát. Pojďme se... Tak to dívej, tady. Pojďme se společně učit. Dej. Dej. Tady, na. Tady máš. Tady máš. Toto dej. Aha, ty to dáš, jako. Můžu stačit asi. Pojďme se společně hrát. Pojď, já ti to vydělám. Ne, no. Pojďme se společně učit.
Ty jsi šikovný. Ty jsi jak balí, jak jede, jak Fredka. Tak, moc. Takhle? Mhm. Ada? Takhle? Takhle? Hej. Jo. Máš auta. Auto. Auta, ano, má auta. Mhm. A ještě máš další dáreček, si vem. To je dobré. To nejde dolů. No. Na Martinku, tady máš ještě. Na? Tady, tady. Tady, jo. Tady, na. Marťo. Dívej, Marťo, Marťo. Dívej. Marťo. Auto. Auto. Co to je? Co to je? A chceš rozdělat auto? Počkej. Dívej. Máte krabice. Čím to zapnu? Dej, já zapnu auto, jo? Tady dám. To bude jenom dvě. To mají být tři. Počkej, tam tady jednu baterku dej sami. Nabíječky, tady nabíječku. No ne, jo, to je tvoje. Jdem to na zem mu to dej. Ale musíš to udělat ten kryt. To nezvím ještě to. Tak? Ne, to musí dát ten kryt zase, když chceš to jezdit. Tak jeď. No, a to je showergel a šampon, ne? Co je to víc? Šampon nebo showergel? Co? No nevím, to je to, co máme akorát, že já mám ten London. Londýn mám. Pust, to pojede samo. Pust. Jde. Jde samo. Mám to stejně za A to je moderní technika, to už musíš nechat sám. Marko tady? Marko tady? Marko? Pust, autíčko, pust.
Toto. Toto, otevři toto. Máš? Je to tak. Maťo, musíš takto, dívej. Dívej, Maťo. Bum. Maťo, to jsou hasiči. Hua, hua. Kde? No, sanitka. Policajti. Dívej, Maťo. Já jsem zkoušela po těch sandálů, nebyly. No, tak já toho mám, no. Co? A toto? A toto? A toto? To vypni to auto. Veronika, vypni to auto. Ale nikdo ti ho nebere. No, tak mu to zapni. Nadšený auta. Jo. Ještě na to hezký, takové hezký. Hezký, to hezký. Co to máš? Co? Dobré. Kde je celka? A tady? Máš kolec. Tady? No, tam nemáš, musíš baterku. Ne, to mám to hudku. Není to na klíček? Jo, to bude to, vypnout, to vypnout. No to, když nemůžeme klíče. No. Ukaž, Chvilku jenom. Martinku, ukaž, jaké máš blík. Pozor, ten rozbije. Martě, ukaž nám, ukáž, Martinku blík. Už to zdrží pěkně. Zapíska na to a osloví mi to. Ukáž? Musíš si ten správný tón. Výšku. Ještě. Co to má v ruce? Pustí auto, Andělička v ruce a zapůjče si pak. A zase bude pryč. Už to auta hrabále. Je to bylo potěšejší, že? Martinku, ukáž nám, ukáž. To pak píš, to tak jenom To se přestěhuje. Pozor na Andělička, nerozbij. Martinku, vypni auto. Kolik na libra? Jak kdy? Kolik? 35. Byla 35, ne teď nedávno.
Někdy je přes 50 a někdy je pod 40.